A viděl jsi tady to? Všechno, co tady mají? Ne. Tak si prohlídem tohle napřed. Tak my jsme tady vlastně na ukázce techniky, požární techniky tady v Týně, protože děti tady mají dneska pálení čarodějnic, takže hasiči a městská policie jim tady ukazujeme i novinky, i starší věci, zkrátka všechno, co je třeba pro zásah. Tak v podstatě se jedná jenom o běžnou prezentaci nějakých prostředků, jak donucovacích, tak různých dalších, které městská policie tady v Týně nad Vltavou používá. A jak říkám, jsou to věci na odchyt zvířat, pardon, asi to možná vezmem znovu. Na odchyt zvířat, donucovací prostředky nebo takovou tu běžnou techniku pro výkon té činnosti každodenní, jako jsou různý majáčky, zastavovací terče, vesty a tak dále. Ahoj, tady vás DJ Karlo z Týna nad Vltavou. Přijďte dneska 30.4. ke Starému mostu na pálení čarodějnic. Jinak vás všechny zveme, tanec, hudba, zábava pro všechny děti, zdraví vás Kája. Takže přijďte 30.4. od 15 hodin, sraz u Starého mostu v Týně nad Vltavou. Zdraví Karlo. Já mu zle ukážu, tak proudu natočím, ve vaně ho namočím, bude se chtít asi prát, vodu nemá vůbec rád. Jedem, to je ono. Tak jdeme, Michal David a Ruská Maša. Tak jeďte, babičky, jede, jede. Ruska Maša, to je naše česká Dáša. Tak valíme, jedeme! Dokud tady budete vy, tak tady budu já. Je to tady paráda! Ruská! Maša, není česká Dáša, zatačí
A jenom jede babi, babi, jedem, jedem. Já přinesu ptátek, tam
No, no jo. Ejte mamina, tak by to měla. Michale, non-stop! Tak jedem, přátelé, ať to svíští, ať to jede! No tak přátelé, Michalovice s váma loučí a jděte se připravit na ten lampionový průvod Týně nad Vltavou, takže děkujeme, doufám, že vás ještě přijde víc, já musím trošku nechat odpočinout tu moji Mařenku, aby trošku natáhla sílu, aby mohla hrát dál, takže vám popřeju krásnou šťastnou cestu a za chvilku se tady doufám sejdeme všichni, takže díky a zatím ahoj. To jasný. A my to hodně. Průvod vyrazil směr po starosti do centra. Takže zdravíme vás všechny. A kdo byste měli zájem? Přijďte za náma. Ale zasměj se, byli v televizi. Jo, zvědavej. Jde za úkolem, koká. Jo, aby nás udělal. A jak se vám líbilo dnešní čarodějnice? Dobře. A co se ti na tom líbilo nejvíc? Tancování.
Tak jedem. Krásný prosiněný odpoledne vám přeje Radio Faktor a Carlos, takže jedem. Jedou auta zleva, když semafor nefunguje, policista za něj má hráči brzdit a nepřehlednout zastáčku, aby nikdo nespůsobil bouračku. Červená, žlutá, zelená, kdo ví, co to vlastně znamená. Non-stop! Tak jedem, přátelé, ať to svišť, ať to jede! Mám chuť se rvát. Non-stop, já chci žít non-stop. A s tím přijde, mám chuť se rvát. Život je sen tak dívání, no tak přátelé, Michalovice sama loučí a jděte se připravit na ten lampionový průvod Týně nad Vltavou, takže děkujeme, doufám, že vás ještě přijde víc, já musím trošku nechat odpočinout tu moji Mařenku, aby trošku natáhla sílu, aby mohla hrát dál, takže vám popřeju krásnou šťastnou cestu a za chvilku se tady doufám sejdeme všichni, takže díky a zatím ahoj.